Buďte zdraví, hoši. Včera jsem krat. Neuvěříte. Čtyři. Čtyři? Tisíce? Čtyři stovky. Tak ty jsi jako okradl někoho o 400? Jo, byla to úplná pohoda. Šlo to jako po másle. Super. 400. Takže teda, koho jsi okradl o ty 400? Poznáš. Ty! Ty jsi mě okradl! Kde to tu je? Je to tak! Svině! Platil jsem! 5 kilo! A ta svině kradla 5 kilo. Ta svině mě okradla! Klídek! Co je? Ty mě taky nevěříš? Ty zloději! Myslíš, že jsi velký frajer? Tak jak? Myslíš, že to byla nějaká skurvená sranda? Tak proč? Proč ty jsi neříkáš, když s tebou mluvím? Myslíš, že se dělám prdel, co? Normálně mě prostě skurveně okradl! Co čumíš? Mám tě zastřelit? Tak jak? Slyšíš? No tak mluvím s tebou! Kurva! Čtyři kilo. Říkal pravdu. 4 kila. Stálo to za toho okrást. 2 piva. Ten 4 kila